Takže dobré dopoledne. Vítám vás na nejlepším workshopu predátorských časopisů tady na dnešní konferenci. Zároveň taky na nejlepší filozofické fakultě v Brně. Mé jméno je Jiří Kratochvíl, můj kolega Lukáš Tolek vás na začátku seznámí krátce jako s tím tématem těch predátorských časopisů s tím, že potom bychom si zkusili něco prakticky. My jsme vás takto jako nechali se sednout k těm počítačům kvůli tomu, že byste dělali takové ve čtveřicích stejně postačí, když bude třeba na tom počítači 1, 2, jo, který bude někde třeba jako kůra, to se tím bylo znamená. Takže na začátek bych teda předal slovo kolegovi, který vás seznámí krátce, tedy co jsou to ty predátorské znaky, čeho si všímat. A následně jsme si pro vás připravili dva, tři časopisy, uvidíme, kolik to stihneme. Kdybyste si zkusili sami prověřit, jestli ten časopis je, či není predátorský, a během toho samozřejmě si budeme povídat, jak to znamení pokuskali tady do toho téma. Takže, máš slovo. Já moc děkuji za slovo. Vítám dámy a pánové. Jak jsem říkal, ta trocha poezie nikdy nikoho nezabije, tak si myslím, že ta trocha teorie krátkých časopisů taky nikoho ještě nezabila, zabije, než to bude podpořeno praktickými ukázkami. Prakticky, ale i teoreticky je tohle ta původní přednáška o šmejde, je to takové něco podobného, jako když ty babičky, dědečky prostě pozvou někdo na nějaké skokla a mluví tam ty hrnce a ty deky, no a nejdíme pozorka všmejdy nám proniky do té akademické sféry. Úplně skutečný úvod, ani nějakým způsobem to bylo do souvislosti, jak si následují to už nechtělo myšlenku na otevřeného přístupu, tak se samozřejmě za články těch otevřených časopisek, kterou za to jim se svou okonec se splatí. A to narušení toho základního kamenete vědecké komunikace je tím, že samozřejmě nám tady funguje už řadu let, už od 17. století to je review naše, na které oni takřka rezignovali, nebo to je review, je tam velmi chabé méně důlové. Což samozřejmě je jen pouze za účelem generování peněz, a jde o tu symbolovou velice malou podporu vědy a výzkumu. Ale samozřejmě to jsou věci, to už dá se říct, že asi znáte. Tady samozřejmě to je nejdůležitější. Ta část žádné či potřebujeme se zřízení, že dokonce i toto vyšlo. Znám i příklad, kdy se už informatici tak naštvali tím, že jim chodili hromady těch nevyžádaných e-mailů o tom, aby se účastnili konference, protože ti informatici nejrádi konference samozřejmě. Tak právě přistěhli do úvodní takové respektive článek. International Journal of Advanced Technology, to jsem se tady podívat. Výbor diagram. Krásný graf. Dokáže prostě ty, to je znamená takové, že ty redaktorské časopisy dokáží přijmout ledacos, ani by to prostě prošlo nějakým způsobem. Dále, co budete i vy si prakticky zkoušet, samozřejmě ověřovat kompletní informace, najdete něco takového, kompletní informace ani z jiného, kompletní formulář, nějaký obecný e-mail, samozřejmě další ze známé nedůvěry. Samozřejmě možná jste už setkali, že jednou z těch nechali praktiky, že napodobují jména těch prestižních, renomovaných protějšků, kdy si přidají, že odeberou předložku, spojku, člen nebo prohodní zlotosled. No a samozřejmě to je opravdu jedna z těch dost nechalých techniky, že si nemůžívají známé osobnosti, nebo si prostě přispisují do redakční práce nějaké známé osobnosti bez jejich vědomí. Nebo se stanou oběti ty věci toho, že někde skončí na webu, že někde vyplní nějaký ten formulář, co je přijde e-mail. Tady vlastně možná se zajetí těch výzvy publikací, bývalý Střelkovský, bývalý vyučující fakulty sociální věd, univerzita,
věci v čase časopise, dokonce, ale není ten případ, ale dokonce jako si studují o soužití člověka skupíry. Abych teda ještě tím posledním úzkem navázal na to zneužívání známých osobností, tak tady povede Emily Velkinsová, byla jeho z nejčastější spoluautorek. Tady je afiliačně zavazená na University of Cambridge, občas byla afiliačně na University of Strasbourg, ona nejenom, že nepůsobila ani na University of Cambridge, ani na University of Strasbourg, ale ona nikdy neexistovala. Celá Emily Velkinsová je vymýšlená osoba. Když tady ještě tu jsme opověřováni členů redakční rady, tak je to vlastně jedna z těch disciplín, které při tom prověřování těch časopisů určitě je třeba absolvovat nebo ověřovat ty lidi, většinou, že když mají ty kontaktní informace, když už tam jsou, tak je ověřit na tu instituce, pokud nějaký vyhledávač a spolu působí na to, na té instituci, na té a té fakultě působí. Dále nám se tady podařilo takový husarský kousek, nebo z 90% je to zásluha té kolegy, kterému přišlo do e-mailu, aby recenzoval článek, tak vytvořil osobu doktora Josefa Augusta Schlegera PhD z Maxborough University a odeslal recenzní posudek, který prostě byl z Google překladače, schválně prostě jenom tak. Lidovi naplácená slova za sebou a samozřejmě přišel potom, že když je posudy celokrátně přijat, takže děkuji, že se mnou těší na budoucí spolupráci a nabídím členství v redakční radě právě tohoto časopisu, kam byl řádný přijat. Což opravdu to Photoshop není, pan se to stalo. Pozor na členy redakční radě, když jich samozřejmě dohledáte, dále samozřejmě všichni známe obsah, všichni známe Scopus, pracujeme s tím téměř na denně, určitě. A samozřejmě časopisy, které jsou impaktované nebo jsou indexované v nějaké z těchto databází, v těchto starších indexech, tak si třeba hlubí větší faktor nebo vůbec tím, že jsou tam indexované. Samozřejmě právnické časopisy si vymýšlí to vůbec, že jsou indexované jednak a důvod ty výšší těch údajů, těch metrik. Tady to samozřejmě potom jde snadno odhalit, když si zjistíte ISSN časopisu, dáváte se do databáze Journal Science Reports, jednoduchým vyhledáváním a zjistíte not found, tak může to zase vyžený prostě pryč od toho. Tady zase je další prezent o indexaci databází. Dnes už databáze Directory of Open Access Journal 2i je, dalo by se říct, už těch časopisů, když si je dáte do databáze, když otevřený a zjistíte u nich zelenou fajfku, nebo takzvaný 2i seal, jakousi pečeť, tak jednak zelená fajfka znamená, že ta kontrola proběhla po nějakém roce 2014, že byly zhruba znovu evaluovány a prověřeny tím týmem odborníků a časopisy, které mají dvojí síl, tak vykazují jako nadstandard dodržování publikačních. No a samozřejmě Journal of Science, že tady vidíme, že ty názvy těch časopisů můžou být někdy velmi konkrétní. Journal of Science se chlubí, že je sama databáze Journal, což po nalezení opět věci se nejlepší, že to nám jde nejvíc vydávat do věci se nám popíše do bázy na organizaci. Takže takhle to je prostě takový první krok, co se dá, když na to narazíte a nepásit, tak na webové stránce progres. Dál samozřejmě, což je velká hrozba pro autory, pro neznalé autory, je, že může přijít taková ta surprise invoice, kdy oni nečekají, že jim přijde $15, kdy třeba čekají jim ještě 500, když už se někde teda nechají nachytat. A proto je dobré prověřovat v opinion pro autory nebo někde
ABC, ať to procesní čárky nebo FIX a tak dále, kde třeba tady je tabulka, kde je research nějaký review, basic work, ale pod tím, když si to přečtete, tak jsou taková ta ale, připomíná mi to, taková téměř nečitelná písma podnějším ve smlouvě, když něco podepíšete a pod tím hlavním předmětem smlouvě napsáno, ale to je to úplně jiné. Takže pozor na to, musíte být jasně stanovené do dohadu nebo do úřední termíny daného čistujícího si úplatky. Tady už jsme na daleko vyšší levelu toho hledávací, kde už je to takový pater, kde když si býval časopis renomovaný, indexovaný, impactovaný, ale byl odkoupen hledávacím dělatelem, který si tam zpachantěl a tu kvalitu mu snížil. To se stalo tady experimentálně v kardiologii. Nevím přesně, kdy se to jako stalo, kdy to bylo odkoupeno, ale tam samozřejmě hrozí to, že věci jsou zvyklí, že publikuju tam 15 let, kolega 20, tak už nic neuvěřit, že? Vy samozřejmě budete radit těm vědcům a třeba po dnešním dni budete také mít nějaký systém ověřování časopisů nebo jakoby služů, tak samozřejmě vy pověřujete jako úplníci po informační pracovnictví formálně, ale ty věci to zdůrazujeme v těch e-mailech, si to zdůrazujeme raději dvakrát, že nejsme schopni číst články a posoudit jedy, kvalitativní stránku, tak vždycky raději věcům, aby si přečetli některé ty články, kde oni vlastně jsou schopni rozpoznat kvalitní věci, které kvalitní. Samozřejmě potom jim radím, aby se dali kolegům souboru, jestli mají s tím jakousi zkušenost. A já si říkám, vstupovat jako online kupování, nicméně, co nejde. Když je podezřelé, tak vždy existuje nějaká varianta, které jsou tisíce a tisíce, tak se prostě nezaseknout na nějakém, kde máte 50% něčeho jasného, tak musíte se podívat, že to prostě bude mít, ale to transparentnější si bude, myslím, transparentní. Tak krátce mil autorským mlýnům, ono to prodávorským nepostupuje je jenom ta periodika, ale i monografické publikace, kdy autorské mlýny, nebo se možná někdy slyšeli, takovým Vanity Press, kdy samozřejmě také vytisknou vše, co by tam pošle. Oni mají jakési in-house review, což samozřejmě nemá nic společného s žádným review. Klasické vydavatelské domy, jak je známe, tak a které produkují monografie, tak fungují tím způsobem, že se vytiskne nějaký určitý počet, nebo vydá, pardon, nějaký počet titulů, velkým nákladem, protože takhle tímto způsobem já zajistím promo té knize, aby se to dostalo do co největší šíře. Tohle to je úplně naopak. Obrovské množství titulů minimálně nákladem, takže postdokovi nebo člověku, který napsal čerstvý diplom, přijde e-mail od vydavatelství, které to na další slide vidíte, že mají eminentní zájem vydat jeho práci, jsou nadšení a tak dále a tak dále. Svým věcům říkám, že vás někdo bude moc chválit, takže tak ono, co je na tom největší zrada, je, že oni si vydají tu PhD práci, nebo respektive vyzadačku si přetočí do monografie, což samozřejmě nějakým způsobem možné je, ale vyjde to samozřejmě nákladem 30 nebo 20, což pokryje tu informační obsahu těch babiček, těch příbuzných, těch stejničků a tetiček, který si to koupí, ještě velmi přemrštěnou cenu a ten člověk tomu ztratí výkon těch majetkových autorských práv, to znamená, že už to samozřejmě nejde zrecyklovat někde jít. Takže de facto je ztracená publikace. Autorem zůstaneme v podstatě a samozřejmě výkon majetkových autorských práv přichází na výkon. A už je to někde vydat, protože se plagiátorství je prostě
má stát do někdo, který má někdo prostředka. Tak, přemrštěné ceny za velmi nízkou úroveň dělniční činnosti a samozřejmě dělají to lidi ne, když kvalifikovaní a je to hlavně to, když vlastně vybere, když bych měl vybrat nejznámější automobil, pan Lambert, první publishing, určitě jsem to potkal už spoustu těch certifikací. A tady bych přidal slovo kolegovi, který vás známe z naší službu, jak to funguje v Orkou a vydal z výsledky. Jo, ale když si vezmu slovo, tak já vám tady rychle rozhodím, rozdělte si to písat mezi sebou. Byli jsme oslaveni časopisem vnitřní lékařství a pokud jim nějaké jako zhrnuli takové nějaké základní atributy z těch predátorů, takže my jsme vám od tebe připravili, že teďka že jste slyšeli tady celkem jako rychle nějaké jako zhrnutí těch základních jako znaků, čeho si všímat. My jsme vám přímo v tom článku žlutě zvýraznili ty základní znaky, abyste se měli potom o co opřít při vlastní praxi. Každopádně, my jsme v loňském roce, když jsme začali tady nějak jako s tím tématem se zabývat, tak jsme publikovali také jako studijní materiál, kde jsme zhrnuli ty doposavadní poznatky, tak samozřejmě to spustilo lavinu, že najednou zvláště z lékařské fakulty se na nás začali obracet s dotazy, jestli ten či onen časopis je nebo není predátorský. Začátkem letošního roku jsme se proto rozhodli prostě jako knihovní službu poskytovat analýzu těch časopisů a jako zjišťovat těm vědcům, jestli daný časopis je či není prostě nějaký ten predátorský znak. Jak už Lukáš říkal, my těm autorům neříkáme, jestli časopis je nebo není predátor. My jim řekneme, zjistili jsme tyto pochybnosti, doporučujeme, abyste si prolistovali nějaké to číslo časopisu, podívali se, jaká je tam podhodná úroveň a vy si udělejte ten závěr. Jo, takže toto musím zdůraznit, my jim neříkáme, jestli časopis je nebo není predátor. Samozřejmě my si nevidujeme o tom jako různé věci, jestli máme tady jako udělanou třeba přes Google Docs, máme tabulku, kde si zaevidujeme třeba o tom člověku, jako univerzitní číslo osoby, jméno, teď název toho časopisu, který měl být analyzován. Interně si děláme poznámku, jestli z našeho pohledu ten časopis je nebo není predátor. Takže takto my si to evidujeme, také si poznamenáváme ty výsledky, kde si poznamenáme body, které třeba ty atributy jsme zjistili, že někdy, nebo už párkrát se nám stalo, že se třeba autor na nás obrátil s dotazem na ten týž časopis, který už jsme dříve analyzovali. Ale pozor, musíte tu analýzu udělat znovu, protože víte, že na internetu se informace mění, takže my, když máme takto poznamenáme nějaké jako ty atributy, tak nám už to jenom urychlí, jako si kontrolu, co jsme zjistili za problém kdysi a jenom si ověříme, jestli to kdysi stále platí, anebo jestli došlo k nějaké změně. Třeba včera jsem opravoval jednomu doktorandovi úkol, kdy on právě hodnotil predátorský časopis a zatímco třeba před dvěma měsíci tam třeba nějaký odkaz ještě nefungoval, tak včera, když on ten úkol odevzdal, tak už to fungovalo. Takže to pozor, je možno si dělat takhle třeba nějaké poznámky, ale musíte pořád znovu a znovu prověřovat. Pokud jde o jaksi náročnost té služby, pokud byste uvažovali o tom jako tu službu zprovoznit, tak my jsme jako oficiálně jsme to zahájili znovu, ale máme pár nějakých poznámek už jako v lednu. Takže vidíte, že tady za leden až vůbec na nás obrátilo celkem 26 těch akademiků, chtěli konkrétně zpracovat 112 požadavků, z toho byly vlastně z časopisy, jestli si dobře vybavují, tak tam byly snad jeden vydavatel a dvě nebo tři konference, jinak to byly drtivé většině ty časopisy. Počet hodin, který jsme strávili těmi analýzami, tak bylo na těch 54 hodin, průměrně nám jedna analýza toho časopisu trvá tak 30 až 40 minut, jo, záleží, kolik je tam toho času. V tom únoru je trošku zvýšené číslo proto, že když jsme spustili tu službu, tak vedení lékařské fakulty nás automaticky oslovilo, abychom udělali analýzu všech časopisů, ve kterých loňském roce i akademici publikovali. Takže tam to byla trošku jako prácička, ale jinak vidíte, že měsíčně to znamená vynaložení nějakých 2 až plus minus 5 hodin, jo, tady na tuto službu a zvedne to renomé ve knihovním, že opravdu se na nás teďka obracejí jako z dotazí a je tam prostě ta důvěra. Tady jenom tak pro vaši informaci, které třeba nejčastější znaky se do těch časopisů vyskytovaly, jich bylo daleko více, jo. Tady opravdu vypadujeme jenom to, co bylo jako
nejčastější, tak vidíte, že tady nutný slouteček, to je to jsou vlastně časopisy. 21 časopisů mělo problém s redakční radou, to znamená, nebyla třeba uvedena afiliace, nebyl třeba uveden editor, nebo vůbec ta redakční rada třeba nebyla jako tam uvedena, jo? Prostě byl nějaký tam s ním jako problém. Nedodržená organizace článků v čísle časopisu, to je druhý bod. Třeba v parametrech databáze DOE je napsáno, že časopisy by měly mít jasnou strukturu, to znamená, když se otevřete časopis nebo jeho webovou stránku, že bude jasně řečeno, tady jsou články typu review, tady jsou original papers, tady jsou case studies, tady je třeba editorial. 20 časopisů toto nesplnilo. My jsme celkem vyhodnotili nějakých 22 časopisů jako predátory, takže v těch 22 časopisech 20krát byl problém. Problém s adresou. Zase, třeba nějaká všeobecná e-mailová adresa, jo, třeba Gmail, nebo často v těch asijských zemích používají nějaký server 123.com. Je to obdoba, jako kdyby Seznam, Gmail a podobně. Jo, nemají prostě institucionální nějakou e-mailovou adresu. A nebo problém jako s poštovní adresou, už nevím, jak se jmenoval ten časopis, ale když jsem si do Google Maps zadal tu adresu, tak mi se zobrazilo zobrazení, že jsou uprostřed dálnice. Jo, takže úplně takhle, jako někdy jsou tam živé informace. Podobnost názvu s prestižním časopisem, tak ve 13 případech tam nějaká odlišnost jednou nebo slůvek. Neobvyklý počet článků v čísle časopisu, že najednou vidíte, že třeba jenom časopis OncoTarget má v jednom čísle třeba 150 článků. To je hodně netradiční, když se podíváte do skupu svatové to Science, tak průměrně mají ta prestižní periodika třeba takový 10-12 článků v čísle. Jo. A to mluvím i o těch, určitě znáte třeba Elsevieru, kdy jedno číslo časopisu má třeba i 200 strán, že to je spíš už jako knížka, ale rozhodně to neznamená, že tam já nevím, 150 článků. Rychlé recenzní řízení, to jsme zjistili v 8 případech, to rychlé recenzního řízení nedávajte na to, co píše se na té stránce. Kolikrát ty časopisy třeba uvedou, bude rychlé recenzní řízení, nebo naopak tvrdí, recenzní řízení bude třeba trvat 2 měsíce to rychle. Tomu nevěřte. Věřte tomu, že si ty články otevřete a ověříte si, jestli za prvé je tam uvedena datace, kdy článek přišel do redakce, kdy byla třeba revised version a kdy potom bylo akceptováno. A toto si spočítejte tyto dny. Pokud budete věřit tomu, co je uvedeno na webové stránce, tak i takový prestižní časopis Yama byste vyhodnotili jako predátora, protože nevím, proč oni uvádějí na svých webovkách, že recenzní řízení u Yama trvá nějakých 18 až 20 dnů, ale v reálu si to dá až 3 měsíce. Jo, takže vždycky zkontrolovat i článku. Nebo nebude na redakce recenzního řízení, to bylo 7 případů, to je opravdu už jako průšvih. Myslím, na kterých že uváděli nějaké různé ty Beef Impact Factory, Global Impact Factory, Index Copernicus a já nevím, co všechno možné. A živé vezení o indexaci databází, tak tam byly 3 časopisy. Tady pozor, bohužel nelze používat Web of Science, Medline PubMed nebo Scopus jako whitelist. Jo? Takže to, že je nějaký časopis této databázy, neznamená bohužel, že je kvalitní. Možná jste zaznamenali, že lidi listopadu v Praze z toho střediska CERVě udělali analýzu, jako porovnali výhlu v Seznam těch predátorských časopisů s obsahem databáze z Focus a zjistili, že tam je jako prostě určité procento prostě článků a časopisů, které jsou na výhlově Seznamu jako predátor. Takže bohužel nelze takhle jako věřit těmto databázy. No a zároveň v souvislosti s tím, když časopis nenaleznete v té databázi, tak to ještě není predátorský znak. Predátorský znak je, když ten časopis uvede, že je indexován v Web of Science a není to pravda. Jo, takže pozor na to, pokud ten časopis indexaci netvrdí, tak vy ho nenajdete v té databázi, tak to nemůžete přičítat tady nějakou záhod. Takže to je jenom zručně, co my jsme tady zkusili tuto službu, poskytujeme to těm akademikům, kteří spadají pod naši knihu univerzitního kampusu, to znamená lékařská fakulta, obory, co je tam chemie, biologie, přírodovědy, je tam fakulta sportovních studií a ten CEITER, to bude na Statistický institut, ten Evropský, takže těm poskytujeme tuto službu. To je opravdu jako na zvážení, jestli jako já jsem toho názoru, že to by mě prostě knihu poskytovat. Jo, co jsem teďka si třeba četl jako různé studie, co byly vydány v západních časopisech, za prvé se tam samozřejmě hovoří o tom, že by měli knihovníci prostě školit na tyto věci jako své uživatelé, aby je připravili, ale buďme realisti. Ten vědec nemá čas
40 minut procházet nějaké webové stránky. Moje zkušenost třeba s doktorem je taková, že i když mají svůj materiál jasně napsáno, že ta živá indexace se počítá jako zápor, kdy ten časopis to tvrdí, tak oni mi stejně v tom úkolu napíší, časopis jsem nenašel ve Web of Science, nenašel jsem to kdo, nenašel jsem to ve Scopusu, je to predátor. Já říkám, není to predátor, protože on přece nic takového netvrdí. Jo, takže taková je jednoduchá věc, ale oni pořád nejsou schopni rozlišovat, i když je na to školíte. Takže oni prostě tu naši pomoc budou potřebovat. Tak, to by bylo úvodem. Je nějaký dotaz tady v té první části, než si teda teďka zkusíte už sami nějakou takovou tu analýzu udělat? Stavte, prosím vás, opravdu jako ta služba, i do nízká, protože to
bych ještě jenom doplnil, my si třeba interně na naší evidenci, my si použijeme to slovo predátor, je to naše interní evidence. My jsme třeba prezentovali jako tu analýzu tomu vedení Lékařské fakulty, tak jsme hovořili o prostě časopisech s nějakou prostě s velkou nebo s malou mírou porušení etických pravidel. Tak. Jo. Tak, ještě nějaký dotaz? Tam už konferencie je daleko složitější, protože to jsme taky tady jako zažili. To spíš možná řekni ty, Lukáš, že na tebe se ten profesor obracel. Já jsem, protože oni, ty predátorské konference mají řadu společných znaků s těmi predátorskými časopisy, že oni mnohdy najdete i spojitost, že my vám opisujeme na vaše konferenční příspěvky a bude to impaktovat na to, co bude časopisa. Vy zjistíte po analýze časopisu, že to je prostě špatný časopis, prostě s vysokou mírou rizika. Nebo že v předchozích letech nebylo nikdy z té konference takhle aplikováno, i když třeba v předchozích letech dohledáte si loňskou dobu. Samozřejmě nebudu to nějak zabírat do detailu, ale tam jsou ještě další faktory, které si tady zkoumá.
žádný modrostný věci samozřejmě. Není tam stanoveno, že kolik lidí může maximálně prezentovat jeden příspěvek, kolik příspěvků může prezentovat jeden člověk. Můžete potom, když budete chtít být hodně investigativní, si podívat, co to je za sponzory, co to nemají náhodou nějaký úplně fiktivní firmy. Prostě posunování třeba deadline, že ano, příspěvek vám máte 20. června, no, ale my jsme to posunuli ještě o 5 dní, pak jsme to zase posunuli, pak takže těch faktorů je tam hodně. A dokonce jsem tyhle slyšel, že už Čína už to má tak vychytané, že to koná všechno a ty konferenční weby už je to tak invije. Ale opravdu větší vyskoupil těch časopisů, pojďme od teorie k praxi. Vy jste měli dostat nějaké, pokud nejste z Masarčí, vy co nejste z Masarčí, nejste dostat vložené slovo, takže přihlašte se do těch počítačů a my si potom otevřete tuto webovou stránku. Takže, co je teďka vaši úkol? My jsme nás tady takhle jako do skupiny, dali jsme vám tam vždycky na stůl různě rozhodnili fixy a hlavně tady ty velké papíry, které vám chápí. A když si tu adresu otevřete, jste tam jako rozdělení, no? Tam to bylo tak, vy jste byli Kaštánci, tam to byla Pistácie, tam je to Čokotín a tady jsou to profiláci, takže víte vždycky každý řádek, ale to jsou tam různě napisované ty časopisy, takže asi tu stránku otevřete, tak začnete tím první, no? Vy si můžete vždycky dělat ten stejný časopis, takže váš úkol je otevřit si stránku toho časopisu. Tak ještě poprosím tu pozornost, jo? Otevřete si stránku toho časopisu a prostě si ten časopis prohlédnete. Máte od nás ten článek, kde máte třeba žlutě zvýrazněno, čeho si všímat, jo? Třeba redakční rada, jestli je opravdu mezinárodní, jestli tam nepřevažují spíše stávky z rozvojových zemí, jo? A něco takového. Podívat se třeba, jak tam bývá to rychlé recenzní řízení, co se tam píše o těch autorských poplacích. A v rámci té skupiny, teda spolupracujete, domluvte se, že třeba jeden to bude psal, a pokud zjistíte nějaký problém, tak si ho poznamenejte a potom nám řeknete, jestli daný časopis je, či není predátorský. Že vždycky každá skupina by potom prezentovala, jo, ta svoje zjištění a porovnáme se tím třeba s tím, co jsme kdysi zjistili. Takže my vás teďka necháme pracovat, až bych měl kdokoliv nějaký dotaz, který si jistíte. Nějaké nezvědět, že třeba pracují nejvíc, že to všechno.
dívat, že to tam bylo napsáno na té webovce, anebo jste otevřeli ty články, že jste si otevřeli plné texty? Bylo přímo na webu toho časopisu. A otevřeli jste i plné texty článků? Ale tam, že vyšla tu, už tam bylo. Jo, to je dobře, to, co jsem říkal, to je opravdu, musíte vycházet z toho, co je to nevšichni. A 3. února, takže jo. Jo, děkuji. Dobře, bylo by to všechno. Zvláštní, že to vůbec jako nebylo
třeba druhé dvě skupiny jsou skoro, tak jestli teda začnete. Jo, může se dět. Jo, jo, jo. Ethics, jestli tam ten časopis jako
třeba figuruje, nebo ten vydavatel, nebo i že pokud ano, pokud tam bude, tak už to říká něco o jeho kvalitě. Takže v tomto byla jako zhoda, ten druhý časopis, tady padlo něco k té redakční radě, myslím si, že vyvíjete poznámku, že tam byl redakční radě uvedený nějaký Jacques Tremblay a ten na svém webu vůbec neměl jako životopis uvedeno, že by byl prostě tím editorem, anebo ještě nějaká Eliza Hito, ta taky jako, ta zase jako tam měla jako uvedeno na webu své instituce, že její schopnost mluvit a číst anglicky je good a psát basic. Tak jestli někdo má vlastně tuto úroveň, tak jak může být jo, editorem prostě, nebo členem redakční rady závěrečního časopisu. Potom to druhé časopisu to ohorové rozpětí, to tady padlo, kontaktní údaje, jo, to byla, že na nějakou komerční budovu, ale to jsem se dělal poznámku, že byly tam nějaké různé jako obchůdky. Zase časopis ani vydavatel nejsou členy toho KOU, takže toho jsme si třeba tehdy jako nadlepší. Ale super, jo, že teda jdete potom, jo, a tohoto si prostě jako všímá. Takže tyto dva časopisy byste teda hodnotili jako predat. Dobře, tak pokračujeme, zkusíme ještě ve zbylém čase, aspoň co stihnete, jsem za 5-10 minut. Zase, máme tam rozhozeno, kdo který má ty časopis, jedna budoucí má pohled Vipovec, druhá má Vipovec, já pro připomenu vám, dám zase tu adresu a zkuste aspoň někdy 10 minut si to ještě prokliknout, jo, co stihnete. Dáme máme schopst, že to ukončíte práce a poprosím vás, a vás, kaštánky, pojďte dopředu a jak to stihneme, protože už máme moc času. Však to začít. Jo, což nám jako, co znáš, co už
tomu byl report. Takže doporučuji nebrát Web of Science jako white list,
ale opravdu se spolehat na ten svůj úsudek. Pokud někdy budete dělat takhle na ty analýzy, vidíte, že tady fakt jsme vás hodně tlačili jako do krátkého času v reálu, že si na to vyhradíte klidně těch 45 jako minut, a že budete dělat třeba už 20. časopis, tak už většinou budete vědět ještě rychleji, kde co kliknout, kde oni to většinou mají, a potom se to všechno zrychluje. Dneska už nám ten časopis trvá tak jako zpracovat 25 minut. No, samozřejmě někdy narazíte, tak jak to byl třeba ten časopis na tom JSTAGE, že má tam třeba jenom pár informací, člověk se musí proklikávat, potom třeba zkusit tam, jestli si dobře vybavují v té japonštině, to bylo jako PDF-ko, tak třeba zkusit to vykopírovat, aspoň přes ten Google Translate si to jako dát do té češtiny a zjistit, jestli tam není taky nějaká zmatečná informace. Takže opravdu, bohužel, nedá se prostě tady tím databázím věřit, jako těm bytům. Tak, z naší strany vše, je nějaký dotaz, chcete se na něco ještě zeptat tady k těm predátorům? My jsme vám jako rozdělili jsme to stručné zhrnutí, co jsme dali dohromady v tom článku, jinak na našich stránkách knihovny univerzitního kampusu, v sekci výuka, návody, máme potom daleko sáhlou webovou stránku, kde je všechno jako detailně popsáno, my průběžně podle potřeby jako aktualizujeme, no, tak když třeba z ní budete chtít čerpat informace, tak samozřejmě je to tam všechno volné.